Co říká tomu zpěvu? No tak nespěvu, ne, ale tomu té muzice, žánru, znáte to, tam jsou vždycky mezi muzikantama dost rozpory, může jo, to být jako, i v rodině. Že jako přímo tomu žánru. No ne, tak jestli neříká, ty děláš takovouhle muziku, to já jsem myslel, že budeš dělat takovouhle muziku. To ne, on, ne. Já jsem právě, jako v tom je táta super, že se na to, myslím, kouká docela objektivně, nebo netlačí mě, je liberální ve výchově, teda samozřejmě byl liberální, no, takže nějak jako když je něco, když se mi něco nelíbí, tak mi to řekne, ale nemyslím si, že by to bylo kvůli žánru třeba nebo tak. No. No, nebo že by mluvil do toho, jakou muziku máte dělat. Ne, v tom je, třeba... No a tak se chvíli tam a chvíli tady? Přesně, tak jako lítám, no. To je samozřejmě, je to těžký, že jo, protože když je člověk tam, tak mu zase unikají věci tady a... Když já vím, ale pokud byste chtěl mít všechno, tak to taky nejde pobrat. To taky nejde to právě, takže v podstatě je to náročný, ale nějak se tím se snažím netrápit, no. No ale vy říkáte, že herecký castingy, čili nejen zpívat i hrát byste chtěl? No spíš tam to je spíš o tom hraní, než jo. O té hudbě, no. Vy byste tam chtěl hrát, jo? To, tak bylo by to fajn, no, kdyby se to podařilo, takže tak. Myslím se, jakou, když jdete na ty castingy, tak dávají vám nějaký typ rolí, nebo tam všichni dostanete padni, no, komu padni? Ono je to tak jako, že jo, já pořád vypadám, nebo domnívám se, že poměrně mladě, že jo, takže spíš ty teenagery a no, to jasný, takový no. Různý. No, ale spíš pozitivní nebo negativní typy? No různý, právě jo. Různý, no, různý. Takže je to docela, je to těchto lidí tam hodně. A v Česku taky budete hrát? Jo, taky, chystáme teďka film, vlastně napsal scénář Petr Kolečko a vlastně to budeme ještě, vlastně kolega Komínek, to už to tady taky měl, tak to budeme tam v tom hrát. A tak budete herec nebo zpěvák, nebo herec i zpěvák teda, nebo jak to bude? Já nevím, ale nebo jedna věc, co mě vlastně jakoby v té Americe došlo, je, že tam ty kluci prostě umějí všichni úplně všechno. Že v podstatě si myslím, že už dneska to povolání vyžaduje, aby člověk byl jako prostě flexibilní a že jo, třeba, že jste viděli La La Land teďka, že jo, ten film, jak vyhrál Oscara, tak tam jsou to vlastně, jsem si myslel, že to jsou jenom herci a najednou tam i všichni i zpívají, takže si myslím, že se to dá jako kombinovat tady tyhle dvě věci. Ještě ta stará vlna, my neumíme nic, ale... Je nám to jedno celkem. Prostě ono, uživit se s tím, když neumíte nic, je daleko těžší, než když umíte všechno. No, ale tak s ohledem na tu průpravu, co jsme tady měli, i to nic je hodně... No. Nebylo to jednoduchý, no. To no. Ale tak vy jste dělal konzervatoř nebo něco, z toho jste utek, že jo? Z toho jsem utek, po vlastně ani druhák jsem nedochodil, no. Ne. Takže... No a tak máte nějaký způsob, jak si to snažíte zdokonalit nebo pracovat na sobě, nebo co? No, tak... To znám. Člověk je utahaný, jen když to vysloví, to, že jo? Tak, hruza, je to hruza. Ne, no v podstatě, no tak tam vždycky chodím na nějaký ty kurzy herecký, že jo, a jinak, když jsem tady, tak v podstatě pořád něco zpívám, tak ono každou tou nějakou novou jako pracovní nabídkou se člověk zdokonaluje, nebo aspoň to si říkám teda, jako jo. To je otázka, jestli je to pravda. No, a tak až pojedete do Ameriky, tak ona už pojede s váma teď, ne? To nevím. To no, asi, takhle to je nějaká novinka. Tak my nějak jako, my se tak jako pendlujeme, já bych byl samozřejmě rád, a tak ona má nějaký svůj program a že no jo, je to za mě jako je dost busy, takže jo. Uvidím, jestli si bude chtít vůbec. Jako jo, takhle, jestli ona vůbec ví o tom, že spolu chodíte. No, teda doufám teda. Doufám, že by mohla teda si to. No ale tak holky, to je menší problém, než jak si ta profese asi, ne? Jak to teď se... No holky se seženou snadněji než ta práce, když člověk chce nějaký výsledek. No tak já si myslím, že hlavně je v podstatě taková ta věc, že se, nebo aspoň já bych si to tak, že bych si chtěl ty věci... že bych Blacho. Si to chtěl tu práci nějak, jako nějak si to iniciovat, ty třeba projekty sám, jako do budoucna třeba. No. Nečekat jenom na to, až mi někdo zavolá, ale... No, tak to je správný. A máte něco, nějaký koncept zhruba? Já vím, že se na to musí dlouho dělat, ale takový jako začáteční. Tak snažím se teďka, no, nějak, tak jako vlastně vždycky jsem, v podstatě to bylo tak, že jsem byl zvyklý, že všechno lidi dělali za mě a teď jsem vlastně nějak začal ty věci posouvat sám, jako tak uvidím, jak mi to bude jako vycházet do budoucna. Je to mnohem víc práce, teda musím říct,
zodpovědnosti, no, což a samozřejmě... už jste takový ten moderní, že i žijete zdravě, cvičíte, běháte. No tak, jako říkám to, ale no, to je realita často, samozřejmě život umělce samozřejmě a prostě je to těžký to jako popřít tady v tomhletom, ten svůj, jako tu svůj někde tam vnitru, tu svůj tady tohletoho démona, že jo, no. No tak, ale démon se může proběhnout, démon si může jo, zacvičit. No to určitě, démon se proběhne určitě rád, ale... Jo, a hned jste se odosobnil, jo, to ať běhá démon. Kde seš, démone? Pojď domů, už půjdem do hospody spolu. Ještě někdy ležím v posteli a démon už běhá někde. Jo, a chodí se ještě do hospody, chodí zpěváci a muzikanti, jo, jasně. No ne, tak já se... My jsme sousedi totiž, jo? Já vím, no, já jsem se... u vás dokonce jednou byl. Fakt? To asi před 70 nebyl... lety, ale... Tak jsem ještě nebyl naživu, no. Ne, to určitě ne. Jednak bych si vás pamatoval a... Ne, a jednou jsem u vás byl, s panem otcem jsem mluvil u vás doma jednou, no. Fakt? No. A pro mě to byla podsta, jako já jsem ho vždycky obdivoval. No, táto tam už je, už, on je vlastně opravdu... On je leteňák, jako... Letná je taková teďka, jako, taková tak, jako hipsterská... To byla vždycky, akorát se to nevědělo. To se to nevědělo, že jo, protože a teď to se stala hipsterskou. Ale táta je opravdu, že jo, všichni chtějí být hrozně leteňáci, ale jako... Samozřejmě táta se tam narodil, že jo, před... No ne, on je pravej, no. On je fakt, jako už dokonce to dostal i nějaký vyznamenání čestného občana Prahy 7, ale pokud vím, tak vy taky jste rodili leteňák, no, že jo? No bodej, s kým mluvíte, no, člověče. Jako, prostě je tady dobrá konstelace dneska. No a další věc je... Jo, snad. No tak ona druhá pravda je, že ono tam není žádný exaktní moment, kdy si člověk může říct, teď to dělám dobře a správně. A tak to taky bude mít takovou odezvu, to tak být nemusí. Ne, určitě, jako mě bylo vlastně, když jsem vydal svůj první desku, že bylo mi 16 let a vlastně jsem jako neměl, neříkám, že teď mám jako ponětí o tom, jako co a jak, ale tehdy jsem vůbec jako nevnímal, v podstatě to tak nějak všechno přicházelo a já jsem to bral prostě ale jako normálku, to může být, že jo, prostě. To a ne, může být ta přednost. No a v podstatě potom, až teď si vlastně třeba uvědomuji mnohem víc tu jako zodpovědnost, nebo jako takový to, že už začínám být jako nervózní, když někde mám jako vystupovat, protože dřív jsem to bral jako prostě super srandu a dneska no. Už to začínám, jo, když to pokazím, tak mě všichni budou za blbečka, že jo, takže. No, to tak jenom to pokazíte jenom párkrát v show business. No právě, no. Takže tam tak. Se to párkrát pokazí a pak je volno. Volno. Pak budu všem, pak na konzervatoři mě zase zpátky nevezmou, a takže budu musel něco jiného. No tak ono to v té konzervatoři tak úplně není. A druhá pravda je, že taky člověk musí mít štěstí a taky musí mít dobrý nervy. Máte dobrý nervy? No, to nevím, no. Tak jakdy. Záleží na situaci. No ne, tak ale na tohle to, že to tak nejde a že se nějaký období musí přečkat. Jo, jako já si myslím, že to nejde, nebo možná to někdo tak má, ale myslím si, že já třeba to určitě nemám, že bych to dokázal sebe hrnout a hlavně jako v tomhletom věku, jako kdy je člověku 16, 17, 18, tak že jo, je to pár let, ale v tomhletom věku je to, každý rok je obrovský skok a takže... To v mém věku taky. Jo. Já jsou skokance, mluvit, to byste koukal. No, to jsou skoky, hele, chvílema vidíte do tmy už. No, chcíte dávat pozor, abyste se neodrazil moc. To... Tak to teda, to se mám na co těžit. Já myslel, že právě už tak jako stabilnější teda, ale tak... Ne, nic stabilního no, takhle moc teda v životě není. Ostatně výborný příklad máte doma pana otce, tak ten nesměl nic v roce 82 no, nebo fakt, kdy. No. A taky tím prošel a jak, že jo. Takže zas máte dobrý to, že to máte s kým probrat, protože jeho situace byla nepoměrně horší a těžší. Byla, no. Je to, já jsem vlastně rád za to, že toho tátu v tomhle tom vlastně mám, že mi fakt jako jenom vlastně ze svých nějakých životních jako zkušeností, takových no. Věcí, které mně přijdou úplně nepochopitelný, jak nemohli to, co je jeho, no, jako realita, jo? Nebo tak si říkám, že to je už pro moji generaci absolutně vlastně nepředstavitelný. Jo, to ty argumenty a ty důvody, proč nemohl a ten způsob, no jako to je. Proč člověk nemohl poslouchat to, co prostě chtěl, proč nemohl, jako, proč byly no. Všechny obchody zavřený a proč prostě... A byl slogan, jako... máš-li dlouhý vlas, nechoď mezi nás. No přesně.
to si pamatuju, teda no. Od malička, tady to jsem měl rád, no. Jsem no. Říkal už v první třídě, jsem to někde ale, řekl. No ne, ale otec tam měl ještě o to těší, že mu to doslova zakázali, že jo, takže to bylo něco jiného, než být jeden z někde anonymní vdavu, ale když vám tu vaši práci, která vám šla docela dobře zakázat. Je to ale nepředstavitelné. Ale nakonec se tím prokousal ohromně dobře a počestně tedy. Počestně, určitě, no. Jako je vlastně nikdy nepodlehnul žádným silám, který samozřejmě tam se jako vyskytovali, že jo, dřív. No, ale protože tak vy tak nemáte, vám nic nehrozí takovýho, ale zas můžete podlehnout třeba nějaký ženě, že jo? To samozřejmě to je taky možnost, že jo, že ty ženy jsou někdy takový asi, nebo já teda nevím, já vlastně tady nechci moc kázat, že jo. Já nevím, co já vím o životě, že jo, ale to nejde o život, nebo ženy, ne? Teď no to jo, jo. Samozřejmě věřím, že asi tam, že to může být někdy záludná záležitost. No, tak. Co ne, všechno může být někdy záludná, tak, no, se nějaká... No, už to... No, to nějaký pán mu vypadl telefon. Tak to byl pán, to nebyla žádná... Se mu něco vybavilo se, možná. Že někdo tady chce samotnout. Ale... To stačí říct ženy a občas někomu vypadne telefon. No, ale tak to je taky důležitý, protože třeba budete mít partnerku a ta nebude chtít buď do Ameriky nebo do Česka. No, co budete dělat? No, tak to nevím teda. To uvidím. Ježíš, vy nemáte také základní věc promyšlenou? Ne, ne, to já nepřemýšlím. No tak Američanka třeba nebude chtít se. Češka zastřebatá. No já mám teďka přítelkyni, to je Češka, ta, ty se tady líbí, no, tak ta tady. Asi... No, v Čechách, no to když je Češka, není divu. No, takže to uvidíme, no tak já na takovýma věcma já prostě nepřemýšlím. Já se s tím nějak vypořádám, až to přijde, to rozhodnutí velký. Jo. No, a to je takový machrování dopředu, ale... A pak je Soňo, vrať se! To známe všichni, ale mě to je jedno, ale musíš si vybrat. Soňo! No. Je fakt, že to je taky možnost. Ale vy jste o tom napsali knížku o těch svých minulých misích a píšete blog a tak dále. A vy jste někde psal, nebo jsem to čet, že oni jsou zvyklí být pořád spolu, ty Afričani zejména. Já si myslím, že nejen Afričani, ale obecně lidé toho rozvojového světa jo. Hodně jakoby drží ty rodiny a komunity, což je jako hezký, protože od nich se můžeme učit. No ne, ale čili vy, když máte toho pacienta, tak ta rodina je ráda u něj nebo s ním? Většinou pod ním, třeba v noci, oni se všichni nastěhují pod tu postel. Pod tu postel. A když jdete v noci na vizitu, tak se snaží vám prostě uhybat a říkají, sorry doktore, já jsem. Opravdu? No, abyste jim nešlápl na hlavu nebo na nohu, tak uhybají. No ale ono to může mít dobrý pozitivní účinek na to? No to má fantastický, my to naopak podporujeme, každý jednotlivý pacient. Já ležím vždycky sám. Já to u nás taky říkám vždycky. Paní Vomáčková, vemte si pět příbuzných, usteleme jim pod postelí. Ale u nás no, ale to, má to dobrý vliv, ne? U nás to nefunguje, má to skvělý vliv, ty lidi se daleko líp hojejí, mají psychickou pohodu a navíc ty příbuzní o ně pečujou, krmí je, nebo s nima třeba rehabilitujou. Opravdu? Opravdu, oni jsou... což je. No tak to je vlastně část... To je ukázka našeho výživového programu. Jo. Jak jsme úspěšní jako lékaři bez hranic. To už je před propuštěním. To je před propuštěním. No tam taky, že vy to máte od dětí po důchodce. To je v podstatě celá populace, jak jsem říkal, nejvíc infekční nemoci, malárie, žloutenky, průjmy, zápaly plic, hodně dětí. No já vím, to vás ctí a všechna čest, ale na druhou stranu, tak to pak, když se vrátíte, tak máte pocit, že jste v ráji, ne? Mám, no, tak ale já si vždycky na letišti přehodím ten čudlík a vrátím se do toho... A tady do toho jste, Čecha. Do toho Čecha a tady, no tak ale tady musíte mít taky režim, ale je to teda samozřejmě jiný režim než... Tady je taky jiný režim, no. Že jo. No ne, ale vy přitom ještě si, jak jsem koukal rád, jezdíte, běháte, že běháte i ráno? V Sudánu jsem běhal, to bylo zajímavé, já jsem zjistil, proč ty sportovci jezdí do toho, do té Afriky, na ty tréninky, no. Nebo prostě do těch vysokých hor. Když jsem se vracel zpátky přes Ženevu, kde jsem informoval kolegy, co jsem vlastně v tom projektu dělal, tak jsem vystoupil na nádraží s 30-kilovým baťohem a dvouma židličkama, takovýma sudánskýma, a jela tramvaj. Jsem říkal, nechám si ji ujet, doběhnu ji. A když jsem ji předběhl na té první zastávce, tak jsem říkal, a ještě nechám jednu zastávku. Takže jsem do ní nastoupil až tu druhou zastávku. Já jsem předběhl a říkal jsem si, dobrá forma. A to už je pase, já už jsem tady zase chvilku, takže už husička, knedlík. A vás takhle baví předbíhat tramvaje? Jako?
Jenom tam mi to přišlo jako dobrý nápad to prostě vyzkoušet, jestli opravdu... No a tady si ráno jdete zaběhat předtím, než jdete operovat třeba? Když se mi to podaří, tak většinou běhám třeba večer, v zimě rád běhám s čelovkou. Cože? S čelovkou? V lese. No ne, tak já kdybych ráno si šel zaběhat, tak ten den nemůžu operovat, že? Já neříkám, že mě to limituje. No, to jako... Taky mám občas problém s tím toho stoupnout. Vás to baví. No a třeba, když už ta cesta tam, že jo, je docela záběr do Sudánu třeba. Dlouhá, 5 dní. 5 dní? Mm. A teď to místo... Tak... Jezdíme hodně, lítáme těma nízkonákladovkama, jak si právě hlídáme, aby jsme sami na sebe moc neutratili, tak než letíme do Sudánu, tak obletíme země kvůli dvakrát kolem dokola. Abyste takže neměli... to trvá 5 dní. 5 dní? Třeba. A bydlení třeba, to tam... Jako Afričani, to znamená, já jsem měl Tukul, kde bylo kolem půlnoci takových 40 stupňů, kolem 2., 3. ráno to kleslo na nějakých třeba 32, za zádama 7 metrů jsem měl to chirurgické oddělení, oni si hodně povídají v té komunitě i v noci, nebo třeba bubnujou. Jo, bubnujou. No, takže druhý den jsem přišel na vizitu a říkal jsem, ještě jednou, já vás prostě propustím. No, oni bubnujou, že? Bubnujou, no. Nebo zpívají, nebo se různě jinak veselej, třeba ve 2 ráno. Proto máte pochopení první, druhou noc, no ne, ne. No a na druhou stranu tam mají hrozný režim, ale že jo, jako myslím, ten státní, že jo, nebezpečí no, tam oni tam všude. Spíš režim moc nemají a no. Mají tam občanskou válku, tady občanskou konkrétně válku, v tom místě, kde jsem působil. Zaminované prostředí, působí tam spoustu demining groups, pyrotechniků, kteří vlastně tu oblast zbavují těch min a mají tam nedostatek jídla. Sucho, neúroda několik let, to všechno prostě postihuje. Proto jsme tam my. Tohle to, tak to je takový provizorní... Tohle je taková jako malá ordinace praktického lékaře v totálním zapadákově uprostřed ničeho. To je jeden z našich projektů velmi dobře fungující pro asi 60 tisíc lidí místní populace, který nemají vůbec žádný přístup k lékařské péči, takže my tam suplujeme vlastně úplně všechno. Léčíme tropické nemoci, infekční nemoci, žloutenky a tak dále. Pane, ale je to teda obdivuhodné. Tohle je moč. Tohle je moč. To mají stejnou jako my, ne? No každá je trošku jinak barevná, no. Někdo víc pil, někdo ne. Někdo víc pil. No na pozdraví výživy a podobně to nemá. Tohle teda lůžkové oddělení. Tohle je lůžkové oddělení. Celkově ta nemocnice měla 200 lůžek se spádem asi 500 000 lidí, který vlastně k nám chodili a žádnou jinou nemocnici v okolí neměli. A musíme zdůraznit, nejde o peníze. A nejde o peníze. Oni tam nic neplatí. Oni tam nic neplatí a vy taky, že jako z toho nemáte, aby si lidi nemysleli, že si jezdíte vydělávat do ciziny. Nás to baví. Hodně bych neřekl, ne? Tak částečně. Částečně. No ale nedávno jsi měl bílý vlasy ještě. Přesně tak. A proč? Protože jsem to chtěl vyzkoušet. Máme z toho taky fotky a videa, my se na to podíváme, ale jenom si to tak jako vyzkoušet a pak zase odbarvit zpátky. No a my tady máme takovou věc, že máme ukázku z toho tvýho blogování. Tady máš ty bílý vlasy, že? Ano, to je ale docela starý video teda. No tak dobře, no. Já vás vítám u tohle videa a tohle video bude o mých vlasech. Určitě jste si všichni v poslední době všimli, že mám novou barvu vlasů. Teď už to teda dost odrůstá, každopádně ano, je tam nějaká jiná barva, než jsem ji měl. Je to taková bílo-šedá, teď jak to začalo... A že si padnul na tuhle barvu zrovna? No, spíš jako za to částečně může i moje kadeřnice, která říkala, že by se jí to na mě moc líbilo, takže... Ono teda jednou jí budeš mít tutově. Jo, to mi říká docela dost lidí. To ti neuteče, tahle barva. Teda budeš mít nějakou barvu, jinak budeš bez kůže podle Sudánců. Aha, čili to byl nápad kadeřnice. No ale tak ty se tomu věnuješ jak dlouho? Teď to budou 2 roky. 2 roky? Za pár no, dní. No, tak to nabralo rychle ty sledovatele nebo ty zájemci, že jo? Kolik je jich tam teď? 140 tisíc? 140 tisíc, říkáte to dobře. No. Jo, takhle, já mám pocit, že jsem už zkoušek teďko tady. No ne, a čemu se věnuješ teda v těch video? Ty jo, je toho jako spoustu aktualit a tak různě. No ale co myslíš, že je to hlavní, proč to lidi sledujou? Jo, nevím. Asi je to jako nějaká, něco jako televize. No to akorát, jo, to jo, no, ale co je jako obsah, myslím, že jo? Já jsem viděl, že jeden byl o tom, že máš zlomenou ruku. Nohu. No tak nohu. No to je jedno, že jo.
No dobře, ale neviděl jsem ty další, tak ty jsou třeba oče. Třeba o tom. Tohle videa a tohleto video bude story time na moji zlomenu. Story time. Story time. Story time nebo story time? Story time. Tohleto video jsem ani nechtěla točit, ani jsem to prostě nechtěla nějak sdělovat do veřejnosti, že ahoj, mám zlomenou nohu a prostě ventilovat to ven. Ale jelikož jsem to dával na IG stories, protože jsem vám říkal, že jste prostě moji fanoušci, moji sledovatelé a že máte prostě právo vědět, co se děje v mém životě. A strhla se to super lavina dotazů do... Lavina dotazů. Lavina dotazů. Kde se mi to stalo. A tak, takže jsem si řekl, že na to udělám celý story time video, protože takový ty kecací videa, ale prostě uděláme story time. Story time. Story time. Krásný anglický akcent jsem tomu přidal. No, ale ty tam říkáš, že máme právo na to vědět, co se děje v tvém životě. Ano. Čili já když napíšu, a co bylo včera? Tak, jakože soukromně do zprávy. Ne, soukromně jako jo. Subscriber, jako ten předplatitel, nebo ten, co aha. sleduje. Tak když do komentářů napíše, a co bylo včera? No ne, tak jako třeba mě nevyhovuje ta přestávka, jako, že jo? Už to je jednou jo, takhle, týdně. Aha, jasně. Tak to je různě, jako, když se něco stane, něco takového jako většího, tak je dobrý o tom povědět. No, a ta, někdo mě říká, že se věnuješ módě jako tomu, co doporučuješ, jako že si mají lidi vzít, ne? No. No dobře, ale natáčení těch videí je spojený s těma doporučeníma, co si jako vzít, jak si na barvu. Vlastně třeba, myslíš, že jsi měl dát jinou barvu? Ne, já myslím, že máte skvělou barvu. Jo. No já mám trošku tu tvojí. No, jasně. Jak jsi říkal, že to přijde. No. Myslím, že ta tvoje maskérka, nebo jak, co to bylo? Kadeřnice. Kadeřnice by byla spokojená, ale no. Takže úplně ideální. My si stavíme outfit do města normálně. Hele, a co ty jinak děláš? Ještě jednou, prosím. Co ty jinak děláš? Co já jinak dělám? Natáčím. Chodíš do školy? Chodím do školy mimo jiné. Teďko je ti kolik? 13 let. No takže do klasický základky. Základky, přesně tak. Baví, nebaví? No, tak. Jak říkal Adam, nebo teď to asi... No počkej, tu základku ještě mám, jo? Tak... Jo, aha, tak dobrý. Ale základku tady máme všichni. To je povinná, víme proč. No ale Lukáši, tak co, jak to vidíš potom? Chceš se věnovat tady kumštu, umění? Jo, jako to youtuberování z toho youtuberování, bych chtěl, jo. No to bych se právě tomu nechtěl živit, ale ty zkušenosti, které nabiju z toho natáčení, stříhání videí a tak, tak to bych chtěl jako použít. Jo, třeba no, tak už nějaké zkušenosti máš za tu dobu. No, má nějaký malý, jo. No malý, tak viděl jsi, jak ti přibývají fanoušci, vidíš, jak reagujou. Ano. Co byl hit tvůj? Nejsledovanější video, já myslím, že video s nebo určitě je video s mamkou. Video s mamkou? Video s mamkou, to se všem hrozně moc líbilo. A co tam mamka dělá? My tam s mamkou zkoušíme jednu skvělou aplikaci, jo. Kde, což jako, tam hraje jako písnička a vy do toho jako zpíváte, to tak jako dubbing, že to za vás dělá. Jo. A to jsem jako já mamku učil, jako, aha. Jak správně jako artikulovat no. Do toho a tak. Takže to je moc oblíbený video. Mamka teda moc nemusí. Nevím proč, teda. No mamka je přizamrzlá asi trošku, no. Ještě ona se rozproudí, ale chce to čas, že jo. Chce to nějaký dobrý oblečení k tomu, že jo. Jo, to ty dohlížíš mamince no, jasně, na oblečení. Jasně, no tak ona se mě vždycky ptá, že jo. Jo. To si mám vzít a tak. Co si myslíš o těch svých brejlích? O tady těch? Vybral jsem si, takže se mi líbí. No to je mi jasný, ale je to moda teď? Ne, jako? Líbí. Jo, líbí. Tak to jsem rád. Takhle, kdyby si v tom chtěl malovat pokoje, třeba. To mám zase jiný, pozor. Ne, jsou krásný. Jo, tak moc děkuju, to jsem rád. To je budu nosit ještě víc, než je teď nosím. Jako ne, že bych je nenosil každý den, ale jako. No a jak ty si to vybíráš třeba ty brejle? To já asi, když vidím někoho na ulici a zaujme mě ten tvar třeba těch jeho brýlí, tak se snažím najít něco podobného. Něco podobného. A nebo když přijdu do té optiky a prostě vidím tam ty brejle. Jsou vyvolení a ty si vezmu a koupím a moc rád je nosím. Jak to je s placením? Jack Bailey? No, tak. Maminka ti musí dát? Prosím, koupíš mi ty brýle, oni jsou moc hezký. Maminka dá?
Maminka je moc hodná, takže dá. A tenhle ten, jak jsi říkal, kardigen? Přesně tak. Jo, ty jsi udělal jako, že máš radost, že se učí. No právě. Takže